až po určité době. Und wenn man sich an diese Sachen etwas gewöhnt hat innerlich, pokud si na něco podobného vnitřně zvyknete, dann beginnt man einen ganz neuen Schönheitssinn zu entwickeln. A potom tedy začínáte rozvíjet jiný změněný smysl pro krásu, pro krásu. Ich zeige jetzt noch ein paar Beispiele von Aktionen. Ještě bych ukázal pár příkladů akcí. Hier zum Beispiel sieht man, wie Beuys bei einer Aktion, die hat 24 Stunden gedauert. Tato akce, kterou ukazuji, trvala 24 hodin. Also stellt sich vor, 24 Stunden, nicht nur 8 Stunden, 24 hodin, tedy nejenom 8 hodin, nýbrž 24 hodin. Gestaltete Zeit, gestaltete Lebenszeit. Je to 24 hodin utvářeného času, utvářeného životního času. Und in diesen 24 Stunden hockt oder sitzt oder steht Beuys auf einer Apfelsinenkiste, die mit einem Wachstum verschlossen ist. To znamená tedy, Beuys během těchto 24 hodin seděl, případně dřepěl, případně stál na uzavřené bedince v pomeranči. Das heißt, gibt jetzt dieser festen Form der Fettecke durch die innere Wärme, zeigt die Möglichkeit, dass sich diese Festigkeit auflösen kann. A ukazoval přímo, jak tedy, protože ta bedinka byla zapečetěna voskem, jak tedy se v podstatě může ten tuk, ta pevná forma tedy dostat do té formy, řekněme, teplé. Oder hier eine Aktion, wo er den ganzen Aktionsraum durch eine Art Fettgrenze einkreist. Nyní prosím vidíme zde, kde tedy und er seinen eigenen Körper immer da, wo er Ecken bildet, die gleichsam mit Fettecken untermalt, so als wollte er sagen, dieser Winkel in ihrer Erstarrung sollen übergehen in Energie und Bewegung. Zde prosím vás, chtěl upozornit, že na to tělo Beuysovo zabírá celý ten prostor akce. Všimněme si té tukové hranice, té čáry, která je tam okolo, a dále také těch tukových rohů podél toho jeho ležícího těla, které opět poukazují na tu hranici v podstatě mezi tou energií, která může rozehřát. Ich glaube, Sie übersetzen gut. Weiß ich nicht. Ja, ich kann es nicht beurteilen. Hört sich gut an. Okay. Prosím dál. Ich sag mal, übersetz mal, was ich jetzt gesagt habe. Das ist manchmal so mehr. Ja. Okay, gut. Diese Aktion hat stattgefunden 1966. Tato akce se konala roku 1966. Das nächste Bild. Nyní další obrázek. Da sehen Sie eines der berühmtesten Arbeiten von Beuys, den berühmten Stuhl mit Fett. Heute ist er zu sehen im Hessischen Landesmuseum in Darmstadt. Dnes je tedy k vidění v Hessenském zemském muzeu v Darmstadtu. Und dieser Fettstuhl, der hat ungeheuer viel Wirbel ausgelöst. A tato, řekněme, tuková židle také vyvolala spoustu rozruchu. Und wenn ich jetzt hier vor euch stehe a tak já tady nyní stojím zde před vámi und sehe euch da auf den Stühlen sitzen, a vidím, jak sedíte na židlích, dann habe ich alle viele Fettecke vor mir. Tak si představuju spoustu takových těch tukových rohů kolem vás tady, jak sedíte. Ja, weil diese Energie, die ja in uns auch tatsächlich konkret Fett verbrennt, protože ta konkrétní energie, která v nás lidech spaluje tuk, dieser Zustand, der korrespondiert mit dem Außenbild, was er da sieht, und daraus ergibt sich eine Art von homöopathischer Wirkung. Protože právě tato představa koresponduje v podstatě s tím, co měl na zřeteli, a vzniká tedy určité homeopatické působení. Also Sie sehen, der Begriff der Aktion, der wird von Beuys richtig benutzt, damit sozusagen etwas entsteht wie ein Wärmecharakter, ein Interesse, auf der man überhaupt erst die Frage eines neuen Kunstbegriffes entwickeln kann. To znamená, vidíme, že vlastně ta Beuysova představa umění opět koresponduje s tím vytvářením toho tepla, té energie, a na tomto pozadí může být potom vytvořen vůbec nový charakter. Und das, was Sie hier sehen, ist eine der berühmtesten Aktionen gewesen, wo Beuys sich mehrere Tage in Amerika, in New York, mit einem wilden Kojoten zusammen
in einen Raum begeben hat und mit diesem Kojoten zusammen agiert hat. Zde prosím vás vidíme další z Boysových nejznámějších akcí, kde tady Boys se nechal uzavřít do jedné malé místnosti s Kojotem a s tím Kojotem tam tedy byl účasten té akce. Wieder sich eingehüllt in so eine Filzrolle. Und dann opět zahalen v, řekněme, filcové látce. Also dass er als Individualität, als Menschenwesen selber gar nicht zu sehen ist, aber wie so eine Art von archaischer Urplastik da steht. To znamená, že tady není vidět jako lidské individuum, ale jako nějaká archaická praplastika. Oben aus der Spitze kommt ein Spazierstock heraus. A z toho vršku vidíme, že vykukuje hůlka špacírka. Wie eine Antenne. Jako určitá anténa. Und die ganze Aktion ist dauernd, dass er versucht, den Bewegungen des Kojoten nachzugehen und der Kojote versucht die ganze Zeit diese Filz abzubeißen, also richtig aufzulösen. Jo, a právě během té akce se Boys snažil, aby kopíroval, či byl v souladu s pohyby Kojota, zatímco ten Kojot se snažil přehryzat ten filc a dostat se dovnitř do toho pytle. Boys hat dann später mal gesagt, diese Aktion habe den Sinn gehabt, er wollte dem Kojoten die Regie überlassen. Ta akce podle Boyse měla ten smysl, že chtěl přenechat Kojotovi režii, jak to sám tedy řekl. Sie wissen ja, dass der Kojote in Amerika eine ganz bestimmte Rolle spielt. Das ist ja etwas Traumatisches, weil der Kojote war ja eine hohe indianische Gottheit. Víme, že tedy Kojot má pro Američany svůj zvláštní význam. Je to tedy význam takového traumatického typu, protože Kojot představoval pro původní americké obyvatele, pro Indiány důležité božství. Also man merkt, wie er jetzt auch versucht, bestimmte verdrängte Vorgänge in irgendeiner Weise wieder wachzurufen, damit der Mensch die Möglichkeit hat, mal von seinen ganzen Illusionen und Vorurteilen runterzukommen, um noch mal ganz elementar auf die eigene Natur gestoßen zu werden. To znamená, že tady vidíme, jak se Boys snažil zabývat se i tím, co tedy je potlačeno, aby člověk v podstatě odhodil své předsudky, svoje představy, aby se dostal opět k tomu elementárnímu, k té své vlastní povaze, v podstatě k té své vlastní natuře. Jak kam nás unabal? Diese Bilder von Coyote diese Aktion hatte den Titel I like America and America likes me. Je tady ten anglický název není třeba překládat, ale toto byl podtitul té akce s Kojotem, což vidíme i zde na obrázku. Und diese Bilder, die gingen durch die Weltpresse damals. A tyto obrázky procházely všemi světovými důležitými novinami v té době. Abgesehen mal davon, dass Beuys tatsächlich ja auch sich dafür interessiert hat, wie kann ich mit einem solchen Tierwesen Kontakt aufnehmen, und zwar auf nicht die übliche Art. Samozřejmě ještě chci dodat, že Boys se zabýval tím, jak tedy může s podobnou zvířecí bytostí vstoupit do kontaktu, a sice ne takovým tím typickým běžným způsobem. Und der Spazierstock, der da oben rauskommt, ist wie so eine Art Antenne, als wollte der von oben etwas runterholen. Ta hůlka, která tady nahoře vystrčena jako určitá anténa, nám symbolizuje jako by řekněme určitou anténu, kterou bych chtěl něco přijmout ze zhora. Also ein neuer Begriff auch von Tieren. Znamená, zde máme před sebou i nový pojem vůbec zvířat. Es gibt eine sehr interessante Stelle des Gründers der Anthroposophie Rudolf Steiner. Zde bych chtěl poukázat na známé místo u Rudolfa Steinera, zakladatele antropozofie. Der schildert an einer Stelle, der sagt, die Tiere haben durchaus auch ein Ich-Wesen. Tedy Steiner uvádí, že zvířata tedy jsou bytosti, které mají své já. Aber dieses Ich-Wesen ist nicht hier auf der Erde, wie bei Menschen. Ale že toto já nebo tato bytost s tím já se nenachází zde na zemi, jako je tomu u lidí. Also dieses Ich-Wesen sei in einem höheren Zustand. Nicméně je ale ve vyšším tedy stavu. Er spricht von einem Gruppen-Ich. A Steiner tedy hovoří o skupinovém já. Also so ähnlich, er sagt, das Ich eines Tieres. Steiner říká, že já určitého zvířete. Die einzelnen Tiere, die wir hier auf der Erde sehen, vlastně ta jednotlivá zvířata, která my tady vidíme na této zemi, hängen alle zusammen mit jeweils einem bestimmten Ich. Oni souvisí s takovým určitým já, řekněme. Ich will das hier nur mal andeuten. Já bych to zde chtěl pouze nastínit krátce.
um einen geistigen, spirituellen Zusammenhang hier ins Spiel zu bringen, der dabei auch eine Rolle spielt. Abyste ukázal určité duchovní podloží, které zde také hraje svou roli. Denn das werden Sie gemerkt haben, das ganze Konzept der sozialen Plastik, was die Tiere ja mit einbezieht, ist ein Konzept der Überwindung des Materialismus. Všimli jsme si, že ten koncept vlastně sociální plastiky, ten koncept, do kterého je vtažena příroda a zvířata, tak také vlastně souvisí s, řekněme, překonáním materialismu. Aber nicht im Sinne einer neuen Religion. Ne, ale ve smyslu utváření nějakého nového náboženství. Also nicht im Sinne, dass man etwas glauben soll. Ne tedy ve smyslu, že bychom měli věřit na něco. Sondern nur durch die Idee der unmittelbaren, des Erlebens und Erfahrens und Einübens das neue innere Sinne im Menschen wach werden. Nicméně ale ve smyslu probuzení nových vnitřních smyslů člověka, prožívání těchto smyslů, probuzení realizace. Wie der Innenton. Jako je třeba ten vnitřní tón. Es gibt ein inneres Sehen. Víme, že existuje vnitřní zrak. Und es gibt unendlich viele neue Sinne, Wahrnehmungssinne. A víme, že existuje mnoho jiných smyslů vnímání. Die der Mensch in sich selber und miteinander hervorbringen kann. Které člověk může mít v sobě, které může tedy vyvolat. Die Anlagen sind alle da. Die Vlohy tedy k tomu tedy jsou. So dass daraus eine ganz neue Kommunikationsform entsteht. A z toho tedy může povstat, no povstává nová komunikační forma. Ja, wunderbar. Ich komme jetzt allmählich zu Ende. Nyní se prosím dostávám ke konci, kde bych pomalu budu uzavírat. Obwohl ich ja gerade erst angefangen. Ačkoliv samozřejmě mám pocit, že jsem sotva začal. Das macht nichts. Wir haben morgen noch Zeit. My máme zítra taky ještě den. Ich zeige jetzt noch zwei, drei Bilder. Ještě tři obrázky bych chtěl ukázat. Das erste Bild, was ich jetzt zeige, první obraz, který ukazuji zde, prosím, ist ein wunderbares, klitzekleines Bild. Das ist eine kleine Plastik. Hier hat der Titel Der Unüberwindliche oder der Unbesiegbare. A jmenuje se vlastně Neporazitel. Und er zeigt jetzt eine Situation, die wieder sehr aktuell ist, která je opět velmi aktuální v dnešní době, wo ja immer mehr auch die Richtung Europa Waffen, kdy tedy se zbraně zvedají směrem k Evropě, die Kriegsgeschichte, die man meinte, hätte man bereits schon hinter sich, ja von wegen. V podstatě válečná historie, o níž jsme si mysleli, že už je dávno za námi, že je v Evropě překonaná, tak vidíme, že není překonaná. Dem wird hier eine Figur entgegengestellt, die die einzige ist, die hier als unbesiegbar hingestellt wird. A právě proti tomu vojákovi zde stojí figura, která vlastně zde má symbolizovat toho neporazitelného. Eine Seelenfigur. Eine Seelenfigur. Also auch wieder der Hase, auf den er schießt. Opět to je tedy zajíc, na kterého se střílí. Und die Kugel werden ihn nie treffen. A ty kulky ho nikdy nezasáhnou. Ich war mal eine Zeit lang Lehrer an einer Schule. Nějaký čas jsem působil jako učitel ve škole. Und dann habe ich dieses Bild den Schülern gezeigt und habe sie gebeten, darüber jetzt eine Geschichte zu schreiben. Ukázal jsem žákům také tento obrázek a prosil jsem je, aby k tomu napsali nějaký příběh. Wunderbar. A bylo to vynikající. Weil hier wird eine Sprache auch gesprochen, die jetzt auch Gott sei Dank wieder die Kinder verstehen. Protože zde se mluví také jazykem, kterému Bohu díky rozumí děti. Wo etwas Ganzes ins Spiel kommt, wo nicht mehr hier oben nur der alleine oder die Isolation, er alleine oder hier alleine, rein Gefühl oder hier unten alleine, reine Aktion, sondern wo der Mensch als Ganzes wieder zum Zuge kommt. To znamená, že vlastně zde opět může člověk přicházet k platnosti jako celek, nicméně nejenom pouhý rozum, pouhé srdce nebo pouhé pudy. Wo also hier diese Idee der sozialen Plastik, to znamená, zde tedy ta idea sociální plastiky, die ja in der Zukunft liegt, která leží v budoucnosti, und über die ich morgen noch sehr viel mehr und genaueres schildern will, chtěl říct si něco a mnohem více a mnohem přesněji, diese Idee der sozialen Skulptur ist nicht einfach nur Zukunft. A tato idea sociální skulptury není pouze tou budoucností, weil, wenn das hier die Zeit ist, protože pokud je toto čas, dann wirkt etwas anderes, Geheimnisvolles, was wir kennenlernen müssen, nämlich eine Art Gegenzeit.
pak existuje také určitý protičas, něco jiného, něco tajemného. Die kommt aus der Zukunft und landet hier im inneren Ohr. A ten přichází vlastně z budoucnosti a končí nebo přistává zde v našem vnitřním uchu. Und diese Gegenzeit. A tento řekněme protičas. Man kann sie auch die Inspiration nennen. Můžeme ho nazvat také inspirací. Wird immer begleitet oder sie begleiten sich Aktion. Je vždycky doprovázen akcí. Aktion, die nach vorne geht mit dem Empfangen. Akcí, von dem, was von vorne kommt. A získává to, co tedy přichází. Das heißt, die Muse ist das innere Wesen des Menschen. To znamená vlastně, že Muza je vnitřní bytostní člověk. Das uns aus der Zukunft entgegenkommt, dass wir selber sind. A vlastně ukazuje, nebo přichází k nám z budoucnosti to, čím budeme my samotní. Das ist jetzt nicht so einfach zu verstehen. Toto se nedá tak nějak snadno jednoduše pochopit. Und ist auch kein Glauben. A také to není žádná víra. Also bitte nichts glauben, was ich hier sage. Toto, prosím vás, nevěřte ničemu z toho, co jsem vám tady řekl. Sondern einfach nur mal anhören und zuhören. Jenom poslouchejte. Genau wie ihr das jetzt auch getan habt. Jak jste taky učinili. Und dann mal abwarten. A čekejte. Denn Sie werden erleben, Sie werden erleben, dass diese Figur ungeheuer vieles begründet. Že tato postavička, že tato figura tedy spoustu was man bisher überhaupt nie verstanden hat. Což jsme vlastně do minulých časů nebo doposud nepochopili. Das heißt, die soziale Plastik ist bereits jetzt schon wirksam. To znamená, že sociální plastika již nyní tedy je účinná, působí. Hier in einem Embryonalzustand. Zde tedy v embryonálním stavu. Und daraus entsteht dann das. Man könnte sagen, der Mensch in seiner Bestimmung. A zde potom vzniká ten rezultat, což je člověk ve svém určení. Der aber von uns hervorgebracht werden muss. Který ale musí být zrozen námi samými. Also, denkt da einfach mal drüber nach, aber falls ihr es nicht sowieso schon wisst. Pokud už o tom samozřejmě vy sami neuvažujete. Und deswegen zeige ich jetzt noch zwei Bilder. Proto ukážu ještě dva obrázky. Das vorletzte Bild. Předposlední obraz tedy. War eines der Lieblingsbilder von Beuys. Protože to byl jeden z nejmilejších obrazů Beuysových. Der Inbegriff eines weltbekannten Kunstwerks. Also man könnte sagen, der Inbegriff von dem, was man so als Kunst versteht. A to je vlastně prototyp, nebo toho, co my chápeme uměním, co my chápeme uměleckým. Und dieser Begriff der Kunst, der ist seitdem immer umgeben von einem Geheimnis. A tento pojem umění je vždycky tedy doprovázen nebo hálen nějakým tajemstvím. Wir alle wissen, das ist Kunst. Všichni víme, že Mona Lisa je umění. Aber wenn man die Mona Lisa fragt, wieso bist du denn Kunst? A kdybychom se jí zeptali, proč tedy ona je? Gib mal deinen Begriff frei. A tak nám vlastně odtaví ten pojem umění. Dann lächelt sie. Tak ona by se pouze usmívala. Sie sagt aber nichts. A neřekla nám nic. Also der Begriff der Kunst. To znamená ten pojem umění. Der kann nicht definiert werden. Ten nemůže být definován. Der kann nur empfangen werden. Může být pouze přijímán. Und ich habe mal den Beuys gefragt, warum lächelt die Mona Lisa? Und dann war seine Antwort, die Mona Lisa lächelt, weil sie mehr weiß als Leonardo. A Beuys řekl, Mona Lisa se usmívá proto, protože ví více než Leonardo. Also das ist jetzt was ganz Geheimnisvolles. Also ist das, das Kunstwerk ist schon weiter als der Künstler. Tedy, že umělecké dílo je o mnoho dále než umělec samotný. Nicht, man könnte jetzt, wenn das Leonardo wäre, könnte man Leonardo, hier die Mona Lisa hinzeichnen. Tak tady by byla Mona Lisa. Und die sorgt dafür, dass er das malt. A ona tedy už se stará o to, aby on to takhle namaloval. Und bitte übertragen Sie das jetzt mal auf die Idee der sozialen Plastik. A nyní prosím přeneste to, co jsem řekl, si v duchu na tu ideu té sociální plastiky. Also nicht die Mona Lisa, sondern jetzt die Arbeit, die uns alle, die wir nur gemeinsam machen können, aber als ein Werk, was mehr weiß als wir. Mit anderen Worten, wir brauchen uns gar nicht so viel Sorge zu machen, wenn wir jetzt noch nicht genau wissen, wie das aussehen soll. Sondern wir müssen uns innerlich öffnen, damit das zu uns kommen kann. Und wir uns gegenseitig dabei Hebammen sind. A my jsme vlastně vzájemně si ty chůvy nebo ty kojné, řekněme.
Und deswegen kommt jetzt das letzte Bild. A nyní prosím vás poslední obrázek. Damit ihr wisst, von wem ich die ganze Zeit geredet habe. Abyste věděli, o kom jsem vlastně mluvil celou tu dobu. Das ist ein Porträt von Andy Warhol, der ja mit Beuys sehr zum Schluss sehr befreundet war. Und dieses Porträt hat eben genau diesen Geheimnischarakter, der mit dem ganzen Zusammenhang eine große Rolle spielt. Portrét pochází od Andyho Warhola, který byl Beuysovým přítelem v posledních časech, tak právě také vyzařuje toto tajemství, o kterém jsem mluvil, tuto nezachytitelnost. Auch das Wunderbare ist, das ist ja ein Negativ. A krásné je, že to je vlastně negativ. Herzlichen Dank. Srdečně vám děkuji. Ganz herzlichen Dank. Ještě jednou srdečně děkuji. Das ist ein gutes Beispiel dafür, dass das Ganze war natürlich eine Aktion. A to je tedy dobrým příkladem toho, že to celé byla akce. Das eine Aktion des Sendens und Empfangens. To je tedy vysílání a přijímání. Das heißt, ich danke euch dafür, dass ihr mir so viel Zeit gegeben habt. To znamená, já vám děkuji, že jste mi dali tolik času. So viel Aufmerksamkeit. A tolik pozornosti. Denn es hätte ja auch anders sein können. Protože to mohlo vypadat také jinak. Okay, also es ist so, dass ich morgen um wie viel Uhr? Tak, že zítra v kolik hodin? Um elf? 11 hodin. Um elf. Um 11 Uhr machen wir hier am Ort, machen wir weiter. Budeme pokračovat. Ihr seid dann herzlich eingeladen. Jste všichni srdečně zváni. Aber jetzt nur mal zum Schluss. Nyní však ještě na závěr. Ich weiß, die meisten wollen jetzt gehen, das weiß ich. Aber vidím, že už většina z vás chce jít, už jsem si toho tak všiml. Aber hat jemand von euch jetzt heute Abend noch... Nějaký dotaz dneska večer. Will jemand heute noch ganz was Wichtiges sagen oder fragen? Jo, byste chtěl říct něco důležitého. Takže prosím. To bylo takové... Also damit... Chladné. Jestli to kühl wäre jetzt in diesem Moment. Kdyby trošku teplejší a chaotičtější. Aber ein bisschen wärmer und chaotischer. Já mám možná otázku, která mě napadá v posledních letech a nemám na ní odpověď. Nebo jsem ji nehledal nějak intenzivně v textech. Já mám pocit, že vlastně dílo Josefa Beuyse, řekněme, v posledních deseti letech trošku jakoby mizelo z nějakého obecnějšího diskurzu a z obecnějšího vnímání. Po 90. letech, kdy bylo vlastně velmi prezentováno. V čem vy vidíte důvod určité zdrženlivosti vůči Beuysovi? Ja, ich glaube, das ist eigentlich ein sehr natürlicher Vorgang. Myslím si, že to je velice přirozený proces. Ich glaube, wir sind jetzt in einer Phase, wo das Ganze in Filz eingerollt ist. Myslím si, že jsme nyní v době, když to všechno tedy, myslím tedy dílo Beuysovo je zahaleno do toho filcu. Dass etwas Innerliches aufgeht. Aby se mohlo vzejít něco vnitřného, něco vnitřního. Nachdem man den Beuys jahrzehntelang immer sehr stark nach außen hin als den Weltstar mit Andy Warhol gesehen hat. Der Beuys also im Museum. Und ich glaube, es ist einfach ein ganz natürlicher Vorgang, dass so eine Welle erstmal wieder runtergeht und dass etwas jetzt zur Ruhe kommt, in die Stille. Nastává ticho. Und man sieht da, jetzt sind plötzlich, hier ist der ganze Saal plötzlich voll. A vidíme nyní, že najednou třeba tady je plný celý sál. Ich glaube, es beginnt nach und nach ein neues Interesse, nachdem man einen neuen Aspekt zur Kenntnis nimmt. A myslím si, že začne opět také nový zájem, pokud si budeme vědomi, nebo si lidé budou vědomi také těchto nových aspektů. So ähnlich wie ein Samen, der in die Erde muss und dann erstmal wegnitz. Podobně jako semeno, které musí do země, kde vlastně potom roste, aby vzešla rostlina. Und nach kommen die ersten seelischen... Das wäre meine Antwort. Also, mě to jenom překvapuje, nebo překvapuje, trošku mě to překvapuje z toho důvodu, že
celá řada témat, do kterých se, tak se, tak se verbálně hodně diskutuje a souvisí třeba s konceptem utopií, tak jakoby se míjí právě s tím, že Beuys a Beuysovo dílo je určitou tělesněnou formou utopie. Jako kdyby bylo potřeba vytěsnit nějakou utopii, která je tak zjevná, že je lepší o ní v tuhle chvíli nemluvit, protože musíme protlačit jako svůj pojem utopie. Ich weiß es nicht. Meine Spekulation auch. Ja, ist ja auch alles ganz klug. Aber wichtig ist ja, wir müssen ja mal sehen, welche Sache ist in sich selber am tiefsten begründet. Weil Theorien sind, es gibt viele Theorien. Ne? Das ist auch gut so. Vor allen Dingen, was dann entsteht, ist ja ein Kampf der Theorien. Aber wenn die Beuys ein bisschen romantisch sind. Aber ich denke, ist der Beuys ein bisschen zu romantisch? Ja, was hast du denn gegen Romantik? Also, was hat er denn gemacht, proti Romantik? Nein, was heißt romantisch? Ich meine, also, bekommt er den Boss, der ist nicht sehr romantisch. Der Begriff Romantik, der muss ja auch nochmal ganz neu bestimmt werden. Denn die Romantiker sind ja eine Frühgeburt. Víme, že tedy vlastně epocha romantismu, nebo co by umělecký svět, to bylo ještě příliš vlastně rané narození. Die Romantik ist ja im Bürgerlichen versagt. Und a potom ta romantika v podstatě se utopila v dnešním 19. Jahrhundert und dann kam der Materialismus in größten Kräften. Už 19. století a zapůsobil Industrialisierung und Technik und so weiter. Das heißt, die Romantik, die ist letztlich, ist die Romantik etwas, die wartet noch darauf, to znamená, že ta romantika či ten romantismus čekají na to, aby opět mohli zase vyrůst jako to semínko z té hlíny. Und zwar viel umfassender aufzugehen, als es damals die Romantiker selber wussten. Mnohem tedy ještě, aby vyšla jakoby větším rozsahu, případně kvalitnějším, než jak to bylo původně v té Die Romantik musste erst einmal durch die Widerstände des Materialismus untergehen. A romantika tedy musela podlehnout tom odporu materialismu. Und wenn sie jetzt wenn sie jetzt wieder aufsteht, a pokud nyní zase vstane, dann ist sie gegen den Materialismus gewatmelt. Sie hat eine je neue Kraft. Ozbrojená a má novou sílu vůči tomu materialismu. Okay. Ano, tak. Děkuji, myslím, že jsem mi odpověděl. Ich denke, dass das die Antwort war auf meine Frage. Vielen Dank. Okay, da hinten ist eine Wurzel. Ich möchte fragen, ob die erste Eiche da noch steht. Ja, es steht die erste Eiche da vor dem Friedrichshain und daneben steht die letzte Eiche. Aber das ist doch die poslední dub. Die hat sein Sohn, also Josef Beuys Sohn Wenzel Beuys. Der Wenzel Beuys syn Josef Beuys. Zu Beginn der Dokumenta 8 gepflanzt. A zasadili tam na začátku dokumenty 8. Já jsem vlastně jenom upozornil, abyste si všiml, že podobný projekt, který jako protiprojekt je dobře patrný v ulicích tady toho města. Zitman in den Straßen, nazval bych to sociálně politická plastika. Ich würde das denn sozial politische Plastik. A to je jako, že politici tohoto města, aby dostali, granty EU, tak vykaceli 100 let staré stromy. Und haben 100 Jahre alte Bäume, also zum ich denke gemacht. Und erst jetzt werden neue angepflanzt. Ja, ja, das ist sehr schön. Das fällt unter die künstlerische Kategorie der Komödie. A to by spadlo do komedie, to je vlastně umělecký žánr komedie, to, co tady vlastně. Aber ich möchte noch eines hinzufügen. Ale chtěl bych ještě něco přidat. Ich möchte noch eins hinzufügen, was die Politiker anbelangt. A sice těm politikům. Ich kann jetzt über die tschechischen Politiker weiß ich nichts. Ja, o českých politicích nic nevím. Aber ich weiß sehr viel über die Deutschen. Ale vím hodně o německých politicích. Und ich sag Ihnen eines. A chtěl bych vám říct jednu věc. Die Politiker sind durch unsere Stimme überfordert. Politici jsou přetíženi těmi našimi hlasy tedy. Mají toho moc. Die sind restlos überfordert. A jsou v podstatě už přetíženi, jsou unavení. Ich plädiere also für Mitleid. A byl bych proto, abyste měli s nimi soucit, nebo jsme měli s nimi soucit. Und nicht mehr unbedingt für Wählen.
Ale abychom je taky nemuseli vždycky volit. Denn wenn ich sie wähle, bekommen sie meine Stimme und dann sind sie überfordert. Protože pokud je budu volit, tak dostanou můj hlas a budou tím přetížení a nezvládnou to. Was wir brauchen, sind ganz, neue Formen der direkten Demokratie. Jsou nové formy přímé demokracie. Der Volksabstimmung. To znamená referenda lidového hlasování. Wofür ich seit Jahrzehnten in Deutschland arbeite. Und darüber soll morgen noch mehr gesprochen werden. Ještě zítra bych chtěl mnohem více říct. Denn wie sollten wir den Kapitalismus sonst überwinden? Protože jak bychom jinak překonali ten kapitalismus? Geht nicht anders, geht jinak nur durch to nejde, uns. Jenom und jede nás, Stimme, die wir einer Partei, hlas, jede Stimme, straně, die wir einem Politiker oder einer Partei geben, ist sozusagen, damit habe ich meine Verantwortung abgegeben. Tak tím vlastně my odhazujeme od sebe odpovědnost. So nach dem Motto macht ihr das mal, ihr seid ja, vy to dělejte, my jsme si vás zvolili. Ihr könnt das ja besser als ich. Vy to dovedete lépe. Aber abends, wenn dann im Fernsehen, ale večer, když potom v televizi, etwa in Deutschen in der Tagesschau, například v německých zprávách, wenn die Politiker dann agieren, když potom vidíme, jak ty politici se chovají, dann sitzen all die klugen Wähler im Sessel, tak všichni chytří voliči sedí v křesle, und lachen sich über die kaputt. A smějou se nad tím vlastně až takřka do vyčerpání, co tam ti politici vydávají. Oder schimpfen. A nebo nadávají. Also das gehört alles mit zum Thema Komödie. Man könnte auch sagen Tragikomödie. Also ihr merkt, ich mache jetzt schon eine Überleitung auf morgen. Všimejte si, že tady vlastně už dělám takový most k tomu zítřejšímu programu. Okay. Děkuji. Bis morgen. Ja, da hinten noch. Noch eine Frage. Můžete prosit trochu pobalit, co kdybyste šel blíž, tak špatně slyšet, nezlobte se, jestli můžu poprosit. Trošinku jenom, opravdu. Also noch vor der Sozialplastik, wenn Sie da so etwas sagen würden. Anfang der 60er Jahre. Also hatte er eigentlich ein Bildhauer Atelier? Ja, ale já jsem vlastně nikdy nenašel už třeba v 50. letech jeho věci, jsou třeba používá krev nebo včelí vosk, jestli měl někdy etapu. Já co vaše blut und Bienenwachs, das war schon verblutet. Ja, ja, also... A jestli měl vlastně etapu jakoby klasického sochařství? Es ist eine klassische Etappe gäbe in der Bildhauerei. Ist eine gute Frage. Ja, das ist eine dobrá otázka. Sind Sie morgen da? Budete ja, zítra? Dann fange ich morgen an. Tak potom začnu s tou vaší otázkou zítra. Also, Leute, da darfst du aber bitten, ob das nicht heute begründet werden kann, weil für heute ist die Lösung gesättigt. Deswegen kommt gut nach Hause. See you later.